Výravý na pravé straně je Horvát a Horvát přespurtuje Rietentieta, jenže už je daleko, už je to hodně daleko. Trávník začíná být hodně kluský, protože padá mlha, tam je. Dobře to udělali chlapci a je to vynikající. Nečas 1-0, 28. minuta a to stojí za zopakování. Zprava letěl míč zásluhou Horváta sem na druhou stranu, přes celé pokutové území. Tady naběhl Kula, který vrátil míč přesně podél brankové čáry. Kuna tam již nedosáhl a tam nabíhající Nečas předskočil Andrease Babenderdeho. Paní vede 1-0, výborně. Tak to je odpověď. A v této chvíli Fuchs. No, to bylo štěstí veliké, protože Jens Svál, autor obou gólů rostovských fotbalistů v prvním utkání, to není offside, Fílek a je to gól. Výborně to udělal, podle mých stopek 43. minuta, Fílek 2-0, offside systém fotbalistů z Rostoku nevyšel, tady to vidíte, přišel dlouhý míč od Hýravého a nebyl to offside, zůstal tam stát Alms s číslem 4 uprostřed a Chýlek vybíhal. Proti němu Jens Kuna sice vystartoval, ale pro Chýlka to nebyl problém. 2-0 pro ostravský Baník, tady to vidíte. No a do šaten se půjde zvesela. Chýlek se tam s dobrým startem na míč. Hýravý. Ten na soupeře opravdu umí vymyslet věci. Dobře, to vypadá dobře pro Záleského. A je to gól, Záleský dává třetí gól Baníku, 24. minuta druhého poločasu. Krásná akce. Záleský 3-0. A podíváme se znovu, pak podívejte se na to, jak krásně Hýravý na hranici pokutového území Záleského našel. Ten si hrudí zpracovaný do běhu a podél vybíhajícího Kunata pravá. Babenderde. Jeho jméno trošku připomíná jazykolam typu Krtičem Krtičana, bývalého brankáře hokejové sborné. Dobře, tam je Horvát. Výborně to udělal. Nečas. Ještě to bude gól, ano. Dobíhající Pěcháček. 32. minuta druhého poločasu. Pěcháček 4-0. Báječná přihrávka Horvátovi do prostoru. Horvát dal nabíhajícímu Nečasovi. Ten protivybíhajícímu Kunatovi ještě neuspěl, ale zleva se přiřítil Pěcháček a přes klouzajícího Hajko Merce, který se snažil zastavit, učit cestu do brány.